Hele, dej se dohromady, máme tu výzvu. Chcete nejchutnější dort? Wow! Dort, skvělý, udělám ten nejlepší. Cokoliv pro mou vnučku. Snad dom jsem profík. Co by to bylo za dort bez lahodného krému? Opatrně tam dám další korpus. Ještě krém a další korpus a další a další. Skvěle, pro svoji vnučku udělám dort ve tvaru srdíčka. A na boky dám sušenky KitKat. To je nádhera. A na vrch dám trochu čokoládových bombónů. Margot se to bude moc líbit. Babi, já vám teďka ukážu, jak by měl vypadat dort. Rozkrojíte ho na půl. Jednu polovinu položíte na druhou. Teď ty vyřízneme. A obrátíme ho. Díky barevnému krému bude dort vypadat ještě víc jako duha. Ozdobím dort krémem ze všech stran. Teď ten krém trochu uhladím. A pak udělám pěkně nadýchané obláčky. Yes! Tak, to je nádhera, co? Teď očička. A pusinku. Takhle vypadá skutečné mistrovské dílo. Nemáte šanci. Dort nemusí být vůbec hezký. Důležité je, aby skvěle chutnal. Co? Ta hora ani nevypadá jako dort. Je to strašný. Ještě jsem neskončil. Teď se rozzáří i můj dort. Rozpustím barevnou čokoládu. Naliju ji sem. Dám tam zbytky. Ještě víc. Holky je prostě milují. A opatrně to nadvedávám. Tak. Wow, to je super. Můj dort určitě vyhraje. Ty jsi vynalézavý, kluku. Jo, vynalézavý, ale s mým dortem se to nedá srovnávat. Wow, to je krásný barevný dort. Myslím, že s ním začnu. Awesome. Je tak lahodný. Tak a teďka vyzkouším babičin dort. Jo, moje oblíbené sušenky a čokoláda. Co je to za divný dort? Dobrá, ochutnám ho. Nechutná to moc dobře. Vyhrává šéfův dort. Říkala jsem, že vyhraju. A teďka chci horkou čokoládu. OK, ségra, udělám to. Budeš mít čokoládu? To je jednoduché. No, co sedíme? Je čas začít vařit. Moje tajemství lahodné horké čokolády spočívá v tom, že do ní přidávám Margotinu oblíbenou čokoládu. Pořádně to zamíchám a naliju do hrnku, který mi dala Margot mimochodem. Podívejte se tu krásu s mým portrétem. Je ten hrnek, prosím vás. Vůbec ničemu nerozumíš. Teď to ochutnám, jak se mi to povedlo. Výborné, jako vždy, dáš si, jak chceš. Pravá horká čokoláda by se měla pít z takovýchto sklenic a ne z hrnku. Naliju do ní horkou čokoládu. A teď musím vyšlat šlehačku a udělat pěknou nadýchanou čepici. A pak ji ještě ozdobím marshmallows. Dívejte a učte se. Ale nešahejte na ní. O čím mám ozdobit já? Jasně, šlehačka se mi taky bude hodit. Je tak lahodná. Musím udělat větší čepici a dát tam víc marshmallows. A taky tam dám další bombóny. A ještě sušenky Oreo a čokoládový syrup. Jo, ještě tyhle tyčinky. Tohle určitě ještě nikdo nikdy nedělal. Páni, tak tu horkou čokoládu ochutnám jako první. Tolik marshmallows a sladkostí na vrchu. Je to vynikající. To je hrnek, co jsem dala babičce. Někdy ta horká čokoláda se jí moc nepovedla. A k týle se jim bude hodit brčko. Mňam. Rozmyslím se. Tentokrát vyhrává Andy. Jo, hurá! V mládí mi žonglování docela šlo. Tentokrát musíte udělat brambůrky. Budeš je mít, drahá? A jak se dělají? Uvidíme, kdo teďka vyhraje. Ano, sluníčko. Co s ní mám dělat? Je to jednoduché. Podívej se. Vezmeš brambory. Loupeš je. Tak. Taky nakrájíš takhle.
Zapneš sporák, naliješ tam olej a brambory dáš do pánve. A je to, je to jednoduché. Mám to. No počkejte, brambory. Já vám teďka ukážu. Přidáme olej, hodně oleje. Není čas na čekání. Okamžitě zapnu sporák na maximum. Použiju poklici na ochranu. Tak, házím tam brambory. Pozor! Ups, promiň, babi. Buď opatrný, Andy. Je čas obrátit moje bramborky. Myslím, že se povedly. Jsou úplně obyčejné. A moje bramborky budou opravdu vynikající. Vezmeme tortily. Úhodně je nakrájíme. Dál si vezmu olej. Babi, vy to stejně po mně nemůžete zapakovat. Já jsem skutečný profesionál. Zahřejeme olej a smažíme nakrájené tortily do zlatova. Voilà! A je to! A co by to bylo bez načos bez sýra? Rozstavím sýr a omáčku polu na načos. Na ozdobu tam dám limetku a je to! Tohle je dokonalý pokrm. Já bych se tak moc neradovala. Andy, tvoje bramborky! Já na ně úplně zapomněl! Doufám, že Margot má ráda kurky. To si nemyslím. Já vím, jak to všechno napravit. Sýr v prášku mi pomůže. Přidám ho tam víc, hezky to promíchám. A? Nezdá se, že by to pomohlo. Dobrá, budu doufat, že se Margot bude líbit. Moje bramburky stačí ještě posolit a budou hotové. Skvěle. Dej se, ségra. Co to je za uhlí? Dobrá, ochutnám to. To je hrozný, to se nedá jíst. A tyhle vypadají výborně. Jsou tak dobrý. A tohle jsou opravdové brambůrky, nebo co? Ochutnám. Ne, chutná to divně. Babičiny brambůrky jsou nejlepší. Jo, říkala jsem vám to. Kečup by se mi hodil. Uvidíme, kdo z vás umí udělat ty nejlepší špagety. Dobrá, žádný problém. Samozřejmě, miláčku. Kdybych tak uměl udělat špagety. No dobrá, nějak se s tím poradím. Proč se tam nevejdou? No dělejte. Ach jo. A jestli zkusím tímhle? No našoupejte se tam, dělejte. Hloupé špagety, já vám ukážu. Co to děláš? Nejprve musíš zapnout sporák. Vidíš? A pak dáš špagety do vody, chápeš? Tak. Holy moly! Jo, babi, chápu. Vy rozhodně nemáte šanci. Pravé těstoviny se musí dělat vlastníma rukama. Vezmu si mouku, vysypu ji, udělám tam důlek, pak vezmu vajíčko, opatrně ho rozbijeme a uděláme těsto. Stačí trocha černého barviva a budou se velmi neobvyklé špagety. Těsto na chvíli přikryju potravinovou fólií, nastavím čas a počkám. Super, těsto se může vydávat. Jemně ho rozválím a nakraju na tenké plátky. Jsou to pravé italské těstoviny. Teď je uvařím a dám je na talíř. Myslím, že chobotnice se k těm těstovinám hodí. Osmažím ji a dám ji na těstoviny. Hotovo! Co to děláte? To je hrůza, tolik kečupu. Kečupu není nikdy dost. Co to je? Andy, co to děláš? Teď už ty špagety nepůjdou vyndat. No nic, to nevadí. Já vás teďka dostanu. Zkusím to vidličkou. Takhle by podle mě špagety vybrat neměli. Proč je tak těžké dělat? A co takhle? Je vyměnit za hotové nudle.
Jo, to určitě zvládnu. Všechno vysypu, naleju tam vodu, překryju to a chvíli počkám. Oh. Nudle, to je strašné. Oh. No a je to hotový, super. Chobotnice, to je jako vážně. Vypadá to nechutně. A jak se jí? Fuj, je úplně gumová. Nemůžu do ní ukousnout. Hnus. Fuj. Špagety s kečupem ale vypadají výborně. Ochutnám je. Jsou moc dobré. Nudle v krabici. Zajímavý. Jsou docela dobrý. Ale taky jsou strašně ostrý. Hoří mi celá pusa. To bylo parádní, vypadal jsem jako drak. Andy vyhrává. Yes! Vyhrál jsem. Jo! Začneme s něčím snadným. Udělejte mi hranolky. Jistě, máš to mít. Zrovna jsem se chtěl naučit vařit. Zatímco všichni loupou brambory, já si radši nachystám olej. Mimochodem, toho není nikdy dost. Tak, olej už je pěkně horký, což znamená, že nejvyšší čas nasypat do něj hranolky. Ne! Stop! A to cáká! To je horký, pomoc! Co to pro boha děláš? Málem se na všechny popálil vařícím olejem. S olejem se musí zacházet opatrně, víš? Já ty hranolky hezky rovnoměrně osmažím. Nic těžkého. OK. Hranolky jsou hotové. Zbývá přidat trochu kečupu. Hranolky? Podle mě to jsou obyčejné smažené brambory. To já jsem udělala prvé hranolky. Ale to není všechno. Ty z těch obyčejných hranolek udělám pravdivou pochoutku. Budu potřebovat slaninu, omáčku a taky trochu rozmarínu. To je vůně. Jasně, ještě není všechno ztraceno. Proč nepoužít žele hranolky? Myslím, že když se namočí do jahodového syrupu, budou chutnat ještě líp. Wow! Začnu s ochutnávkou těch hranolek uprostřed. Bobby, to je vážně skvělý. O, fuj, nesnáším rozmarín. Promiňte, ale tohle mi nechutnalo. Ale tenhle nápad s žele hranolkami se mi fakt líbí. Brácho, máš to fakt dobrý. Teď ani nevím, koho vybrat jako vítěze. Vítězem se stane babička. Hurá! Tentokrát bude váš úkol těžší. Musíte udělat sushi. Come on! Máš to mít. To udělám nejlíp. Shisu? Sushi? Jo, ve vesnici nemají ani ponětí, co je to sushi. A to jako proč? Já teďka udělám takový sushi, že mám oči padnou z důlku. Obyčejné sushi je nudný, ale sladké sushi to je něco jiného. A místo taveného síra v nich se Segra bude mít lahodnou šlehačku. A taky Haribo medvídky. Nádhera. A jasně, že nesmím zapomenout na čokoládový syrup. To je zajímavý nápad. Já už to taky budu mít skoro hotové. Hlavní je pečlivě sledovat, co dělá ta naše šéfmistryně. Ale zatím to není nic složitého. Nic složitého? No uvidíme, jaké nechutné sushi se vám povede, babi. Já vím, jak tam dát náplň. To by zvládlo i malé dítě. Páni, jak se to jmenuje? Avokádo. To jsem viděl v televizi. Nejdůležitější je to hezky zamotat. Což ty, babče, rozdíl nedokážeš. Tadám, dokonalé sushi je skoro hotové. To je hrozné. Nevěděla jsem, že je to vaše sushi tak odporné na pohled. Je čas obalit sushi v lososu. Hlavně s tím lososem nešetřit. Nakrájím ho na silné plátky. A nesmíme zapomenout na sojovou omáčku.
Říkáš rybu? OK. Tak jo, máš to mít. Hotová. Doufám, že to bude výborné. Tyjo. Ta naše šéfka to má rozhodně hezčí. Bingo. Nemůže tuhle hruzu dát své vnuce na ochutnání. Musím něco vymyslet. Proč prosím neudělat okurkové suši? Bude to dobré a zdravé. A nechutné. Proč jako? Okurka je pro suši ideální. Stačí do ní nacpat víc rýže. To vypadá odporně. Počkej, to ještě není všechno. No, koukejte na tu krásu. Co to je? Nikdy jsem neviděla suši z okurky a rýže. Fuj, to jíst nebudu. Ráda bych ochutnala tohle sladké suši. Je to dobrý, ale vůbec nevýživný. Zbývá poslední kandidát. Tyjo, to jsou oni, pravé suši. Tak, vy jste vyhrála. Děkuju, to bylo jasné. Doufám, že všichni z vás zvládnou wafle. Slyšel jsem, že se musíte číst těstem. Myslím, že s tím nebudu mít problém. Okay. Tak, dáme tam hodně cukru. Zamícháme to. Hustý. A teď tam dáme mouku. Ojoj, myslím, že mě něco v nose. Hepčí. Těž tam mu dal teda. To nic není. Mám dost mouky na přípravu vynikajících waflí. Jej, já tam nasypal celé balení. Ale to nic není. Asi to tak má být. A teď to stačí jen pořádně promíchat. A teď můžu své hotové těsto najít do waflovače. Let's go! Tohle budou ty nejlepší wafle, jaké kdy moje malá sestra ochutnala. Jo, těsto se mi opravdu povedlo. A hlavně bez kořápek. Doufám, že z toho budou slušné wafle. Všichni tam dávají cukr, ale já vím, že cukr škodí. Takže místo něj použiju cuketu. I když ne, udělám wafly z cukety. Takhle si to hezky nastrouhám. Hotovo. Teď přidám vejce. A taky mouku. Hezky to promixuju. A taky tam přidám zeleň na chuť. To zní dokonce nechutně. Ale tohle těsto je mnohem zdravější než to vaše. Tak a teďka ho můžu dát do waflovače. A nesmíme zbavnout na čas, aby se mi ta wafle připálila. Jo, to je dobrý nápad. Ježiši, zdá se, že jsme ta wafle trochu připálila. To pálí, pálí. Ale to nevadí. Zakryju její nemoc dobrý vzhled šlhačkou, jahodami a čokoládovým syrupem. Vidíte, nebude nic vidět. Nádhera. Je to skvělý. A já tradičně palím wafle javorovým syrupem. A nebylo by taky špatné na ně dát kousek másla. To je nádhera. A já své už tak zdravé wafle ozdobím zdravými bylinkami. Ochutnáme? Začnu s tímhle. Fuj, bráko, to je wafle úplně spálená, to jíst nebudu. A tohle je co? Fuj, a tyhle wafle chutný jako tráva. Nesnáším zeleninu, hnus. A tohle asi bude dobrý. Jo, babi, tvoje wafle jsou strašně dobrý. Tohle kolo vyhráváš. Juchu, vidíte, nesnažila jsem se zbytečně.
A teď si chci dát hrnek dobré kávy. Come on! Wow! Máš to mít. To udělám. To bude hračka. Zrovna mě napadl geniální plán. Horká káva je nudná. Dnes je v módě studená káva. Teda frappuccino. Do velké sklenice musím dát hodně ledu. Wow. Pak to zaliju lahodným čokoládovým syrupem. A jasně, že nesmím zapomenout na samotnou kávu. Mimochodem, tahle ze Starbucks. Taky čokoládový koktejl Twix rozhodně nebude na škodu. Trochu ho našlehám a použiju ho místo mléka. A já myslím, že udělám klasičtější kávu. Instantní. Vím, že ji má moje vnučka moc ráda. Tak a je to. Myslím, že to bude stačit. Nalejme to do kafe. A navrch dáme šlehačku. Posledních pár detailů a bude to hotový. Navrch dám taky sušenky Oreo. A zapíchnu tam sušenku Twix. To je nádhera. A taky nesmím zapomenout na brčko. To jsou koumáci. No, teďka je jde na mě, abych udělala báječnou kávu. Něco takového jste ještě neviděli. Počet kávových zrn musí být přesný, takže se je zvážím. A teď je budu mlít ručně. Dokud nebudou, tak akorát. Dívejte se, učte se. A teprve teď zaliju kávu vroucí vodou. Cože, takhle se pak dělá kafe? Nádhera. Teď naliju kávu do hrníčku. A mléko se taky ušlehám ručně. A nesmíte zapomínat taky na pravidla podávání. Podívejte se na tu krásu. Začnu s tím uprostřed. Babi, tuhle kávu vždycky poznám. A je častěji říct, že mi vůbec nechutná. A tenhle hrneček vypadá líp. Výborné, ale je trochu silná. Zbývá poslední kandidát na vítězství. To je vážně super. Brácho, tohle kolo vyhráváš? Yes, konečně! Co to je? Co to má vita za lubem? Sám chci ozdobit auto? Vyrobím nejměkčí a nejružovější auto na světě. Celé růžové? Jo, dokonce i dveře. Zalepím každý milimetr. Je to nádhera. Mám perfektní auto. Nikdo jiný takové nemá. No není to nádhera? Tyjo. No nic. Já ji ukážu. Jo, mám nápad. Hroty určitě budu potřebovat. To budu machr. No, je tady vaše objednávka. Tyjo, to bylo rychlý. Děkuju. Sprej s černou barvou. Přesně to, co potřebuju. Teď téhleho se ukážu, co znamená super auto. 3, 2, 1. Hotovo. Závěrečná úprava. Tohle je to nejlepší auto mého života. Tak. Co teďka? Musím přidělat ty hroty. Teď to vypadá děsivě. A na kola taky. Perfektní. Co to je? Nezdá se mi to. Pláni, to jsou teda novinky. No dobrá. Tak snadno se nevzdám. Zvenku to je hotový. Tak teď musím vylepšit interiér. Měkká sedadla, nádhera. A teď trochu detailů. Tak, růžový potah na volantu je perfektní. Je tak měkoučký. Hotovo. Jo, mám to nejkrásnější auto na světě. A jak bych se obešla bez tebe, kámo? Okouzlující. Přidáme trochu světla. Dám sem LED pásku. Bude to tak krásně svítit.
skvělý výsledek. Jsem fakt dobrá. Alex má takovou fantazii, aby mě porazil. Co? Ona udělala růžový interiér? Musím něco vymyslet. Jasně, mám tady řetěz. Můj volán teďka bude mnohem hezčí, protože bude železný a ne plyšový. Bývá jen počkat, až to lepidlo zaschne. Perfektní. Tak, ještě mi nějaké zbylo, takže sem dáme ještě tohle. Lepka bude prát cool a nebezpečně. No, říkala jsem to. A větší lepku dáme sem. Co je tam ještě? A, klíčenka. Jsem šikula. Skvělý. A poslední detail. Teď můj volant vypadá fakt hrozivě. Moje auto je nejlepší. Ani jsem se nemusela snažit. Uvidíme, co mi to vymyslí. To je skvělý. Co? Alex zase kopíruje mé nápady? Podíváme se na to. Vy zde byl auto lepkami? Co závidíš? Kdybych měla čemu? V mém autě je dost místa pro všechny. Dokonce i pro mého milovaného pejska. Hodný miláček. Chovej se slušně. Podívej se, jaký mám auto. A tady budeš spinkat. To je hrozný. Můj miláček nemůže spát na tvrdém. Objednám mu měkkou postýlku. O, tak rychle. Hodně jste mi pomohli, děkuju. Hned to všechno udělám. Tvoje postýlka bude ta nejpohodlnější. Tak, koukni, jak je to roztomilé. No co, líbí se ti? Vidím, že se ti líbí. Odpočívej tady hezky. Já mám tak skvělé auto. Je čas na pár cool selfie v cool autě. Jo, to jsem fešák. Budu vidět, jak nechat kufry bez dozoru. To je teda ochrana. Dovolte mi? Pojď rychle. Co je tam asi peníze? Ale ne, je tu pes. Obrovský strašidelný pes. Běžíme. Co je to za zvuk? Co se to děje? Doufám, že se nic zlého nestalo. Ach ne, moje kabelka. Jo, z tebe dobrá ochranka. Taška? Hodný chlapec. Vito, zdá se, že tohle je tvoje. Jo, děkuju. Není zač. Hej ty, hlídej moje věci líp. Doufám, že se zloděj nevrátí. To je skvělá hra. Je nemožné se od ní odtrhnout. Ach ne, baterka se vybila. Co teďka dělat? A mám nápad. Lepší věc než hra na telefonu je hra na konzoli. Dokonce mám pro ní i to správné místo. Stačí si dát ještě televizi. Jo, perfektně se sem vešla. A konzole? Dám jí sem. A tyhle skvělé fatboje pro pohodovou zábavu dám sem. A můžeme hrát. Jdem na to. Páni, co to je? Ahoj, brácho. Ahoj. Připojte se. Páni, to je taková zábava. To se mi líbí. To jsem krásná. Co se to tam děje? Hrají na konzoli? Baví se bez mě? No dobrá tady. Ukážu jim, jak se bavit. Krabici dám sem. Otevřu kufr. Pár ty věci, perfektní. Tak, reprák sem. A druhý sem. Super. A co by to bylo za večírek bez diskokoule? Čím víc cvetílek, tím líp. Takže sem dám tyhle girlandy. Ještě chvilku a moje party bude hotová. Perfektní. A teď hudbu. Podívejte se, jak se bavím. Pospěšte se, připojte se. Co je to? O, půjdeme tam, dělejte. Jdu s vámi. A co já? Moji kamarádi jsou tady. Bavme se všichni společně.
A proč se Alex nebaví s náma? Hraje tam sám. Je to moje chyba, musím to napravit. Alexej, pojďme se společně bavit. Jakmile. Mám však ale ještě jinou nabídku. Budeš se mnou hrát? Jo, jasně. Ale pozor, já nikdy neprohrávám. Já ti ukážu, jak se má hrát. Tyjo, to je zábava. Dík za pozvání. Není zač.